Naše boty od značky Voberfood se snaží co nejvíce přizpůsobit chůzi na boso, což znamená, že mezi zem a chodidlo dáváme co nejtenčí ochrannou vrstvu, aby byla naše chodidla chráněná vůči okolním vlivům, jako například nějaké nástrahy v přírodě nebo ve městě, ale zároveň chceme cítit vše, po čem chodíme. Voberfood značka je předním výrobcem barefoot obuvy. Jsme na trhu již od roku 2004 a máme nejširší sortiment bot. Máme boty jak pro malé, pro děti, tak i pro dospělé na různé druhy aktivit. Jak do města, na běžnou chůzi do práce, tak zároveň na nějaký sport, běh, turistika a hory. Dále většina našich výrobků má patent na ty podešvy, a to proti propíchnutí. Ta podešev se skládá z první antibakteriální vrstvy, dále duratexová tkanina, která je právě proti propíchnutí, a třetí vrstva je TPU podrážka, která je vlastně kontaktní s tou zemí a oděru odolná. Co se týče materiálu, vyrábíme z 0% virgin plastů, z recyklovaného odpadu, z recyklovaných materiálů, z řas, a veškeré informace o materiálech se dozvíte v dalším videu. Pojďme si teda ukázat a říct si něco o podešvích. Firmgroundový vzorek má po celé délce 6,5 mm. Z toho podešev má 2,5 mm a vzorek 4 mm. Tenhle model je krásně ohebný, oděru odolný a dobře drží jak ve městě, tak i v terénu. Firmground číslo 2 tvoří 2,5 mm podešev a 4 mm ten samotný vzorek. Dohromady má také 6,5 mm jako ten firmgroundový, ale tenhle vzorek se hodí spíše někam do lesa, do bahna, protože je protiskluzovej a ve městě bychom ho rychleji ochodili. Softground. Softgroundová podešev je tvořena z 2,5 mm podešve a 5 mm toho vzorku. Tudíž má dohromady 7 mm a i přesto je poměrně dost ohebná. Hodí se především do měkkého terénu, do přírody a hlavně na běhání. Tato podešev je vytvořená ve spolupráci s firmou Michelin, kterou možná znáte jako výrobce pneumatik. Tenhle vzorek je tvořený z 2,5 mm podešve a z 3,5 mm toho vzorku. Což znamená, že jsme zhruba na nějakých 7 mm, ale i tak je extrémně ta bota přilnavá a ohebná. Opa! A máme tu další Michelinky. Tak, tenhle model a vzorek tvoří 2,5 mm podešev a 7 mm mají kolíky. Což znamená, že je to vlastně 9,5 mm a je to náš nejvyšší možný vzorek, který nabízíme. Dobře tě podrží někde na horách a v terénu, ale zároveň ucítíš úplně všechno, protože je extrémně měkká ta bota. Tak, o outdoorových podrážkách a podrážkách do přírody už jsme si řekli, tak se pojďme podívat na nějaké podešve přímo do města, na nějaký ten městský sport nebo na běžnou chůzi. První model, co tady máme, tak je standardní zástupce značky Voberfood. Je to podešev, která se vyrábí už delší dobu, má 3 mm. Ta podešev je enormně ohebná, flexibilní a tato podešev, když jdeš po nějakém tvrdším povrchu, se hodně přizpůsobuje a napodobuje tu chůzi na boso, protože je tak tenká. Ale zároveň má pořád ten patent podešve proti propíchnutí. Tak, další máme podešev, kterou vyrábíme taktéž poměrně dlouho. Je to podešev, které má 3 mm, ale má trošku jinak udělanou tu strukturu s tím, že je taky podešev proti propíchnutí a je furt flexibilní. Spíše teda doporučuji na ten běžný městský provoz. Další zástupce, co tady máme, tak je to jedna z novějších těch podešví, co se vyrábí, má 4 mm. Ta podešev je fejkově tady nastřelená kvůli nějakému designu, ale nemusíte se bát, že by to vzadu mělo nějaký drop. Po celé délce to má furt 4 mm a je proto stále tenká a ohebná. Tak,
Další, co tu máme, je model pocházející ze Soul of Africa, takže je to africký model z města Addis Ababa, kde ten model má 4 mm pryžovou podešev, je stále ohebná, ale je to bez toho patentu proti propíchnutí. Upozorňuji. Máme tu jedinečný model Ultra. Ten model je vyráběný z řas a z recyklovaných plastů. Jeden pár těch bot je vyrobený ze 17 PET lahví. Ten model má 5 mm podešev, i že má 5 mm a je tenká, tak je extra ohebná, zároveň je oblíbený přes léto, protože je vzdušnej, jezdí a chodí proto hodně vodáci, protože se tam nikde nenasákne voda. Ten model můžeš krásně umýt, zároveň to můžeš jít někam na dovolenou. Jo, já to nosím běžně i do města na tu běžnou chůzi. Pokud se budeš chtít dozvědět i víc informací o botkách, o značky Oberfood, tak následuj tady dole na kanále, na Instagramu a na Facebooku. Někdy zase.